Знаете, tam je rozplzený hlavu, no, hele. Co ti udělá na tajtele povolení? No jasně, všude to je povolený, všude. A tajta? I matky jsem si to povolený. Tam jsou ale fakt povolení. Jo, a teď se to ukáte. Ale no, víč. Je větší šířka než výška. A tam se končí ta hloubka, začíná dýlka. Vypnout to, teď. Je to nejlepší. A to nám vejme. Já vystoupím, mě to nejde, tady takto. Je tam možná nejde. Není taky moje povolení šerý. Ale máš třeba dělat to povolení. No, šel je to na hodně. Ještě, jo. To je to tmavé, to je to tmavé. To je to tmavé. Když tohle sloupek je naplněné, no, to je to tady už. A otočíme se. Když se nastavíme, tak jedno nebude vlastně. Určitě ne, ty jsi z Molitánu. Ne, ale jako... Hlavně v hlavě. Ale teď jsme malinká výška, takže to teď to dáme stále. No, tak jsme se tam To byl tak malý. Ale krásný. Nářový.